my vás z Market zdravíme u takového menšího filmu ze hry The Another Drive. A bude to takový filmek o policajtech. Takže jo, můžeme začít. Musím ujet té policii, která je za mnou. A nesmím nabourat, protože tahle stíhačka by se nedá ovládat. Pomoc. Ježiš, policie, tak to ne. Nabourám do ní. Au. Au. Snad ty policisté uteču. A doufám, že nezatkli mě jako kamaráda. Žádám. A teď se musím jenom soustředit na řízení. Co to tu je? Policie další! Musím do ní nebourat! Au. Doslechl jsem se, že někdo naboural naše auto. Musím ho jen okamžitě zatknout. A budu mít potichu houkačky, aby mě neobjevili. Já jim dám bourat do našeho auta. Ale já už nenabourám, protože vím, že tam jsou 3 nabourané auto a jedno spadlo dolů. Jde, asi to brzo začne hořet. To je strašné. Jak to dokázali? Ano, takže už si asi budeme se brzo ukončit. Ty jo. Tak a tohle bylo všechno pro dnešní malinký film. Že jo, pane Modrá Audino. Takže nezapomeňte zanechat like. Dejte odběr, sdílejte to určitě. A třeba se dneska ještě dočkáte videa z Minecraftu. Čau. Čusák.